Krásný pokrový den všem milovníkům pokrových výher, který od mikrofonu pokerstrategy.com zdraví DartRider23. Dnes máme ve výzvě Učíme se vyhrát malou oslavu, neboť Vojta R v noci na dnešek opět po roce ukázalo svoji sílu na WCOP, odkud si za čtvrté místo odnesl 91 tisíc dolarů. Pevně věříme, že tento výsledek zafunguje jako taková malá motivace pro výherce tohoto týdne, který si za vyhranou 100 dolarovku sice takový turnaj úplně nezahraje, ale i tak se s ní dají dělat velké věci. A tím, kdo si ode dneška bude, může začít plánovat svoji podobně růžovou budoucnost jako Vojta, se pro tento týden stává Přemek Spáčil. Výherci moc gratulujeme a už teď se těšíme na příští losování budoucího milionáře ve výzvě Učíme se vyhrávat. Za pokerstrategy.com se tedy o pravidelné loterijní zábavy opět za týden těší DartRider23.